Dobrý den, vážené poslankyně a poslanci, dámy a pánové, paní senátorko. Předem se omlouvám, protože jsem jen prostý brakový umělec a nikoli politik a můj projev může znít tedy na půdě této instituce lehce nepatřičně a příliš ironicky. Nicméně jsem ho psal z nejhlubšího přesvědčení a v naději, že alespoň některé z vás nakloním vznešeným a možná utopickým ideálům svobody. Žádná cenzura u nás není. Každý si může říkat, co chce, řekl mi jeden novinář nedávno, když se mě ptal na to, o co nám v SOSP vlastně jde. Cenzura u nás totiž nehrozí, zaručil se za to přímo pan premiér a zároveň nám slíbil, že závadné informace pro nás bude korigovat. Cenzura u nás není, leda, že byste měli nějaký web, jehož narrativy se nelíbí vládě a tak ho nechá navzdory ústavy a bez jakékoliv opory v zákoně vypnout. Všichni samozřejmě chápeme, že jsou situace, kdy ústava a zákony neplatí a tohle byla přesně jedna z nich. Cenzura u nás není, protože cenzuru může vykonávat jen stát a když stát deleguje cenzuru třeba na nadnárodní korporaci, provozující sociální síť, kde probíhá velká část společenského dialogu, není to tím pádem cenzura. Soukromá společnost s dominantním postavením na trhu si má přece právo dělat, co chce. Od několika úředníků státních jsem v posledních době v médiích slyšel, že cenzura není, když někomu stát omezí dosah a on si může dál psát, co chce. Jen to nikdo nevidí. Podobným způsobem mohli za komunismu někteří herci hrát ve filmu a spisovatelé psát knihy u sebe doma ve sklepě, bez diváků. I v době pandemie si jistě mohl každý vykládat, co chtěl o vládních opatřeních a panovala tu bezbřehá svoboda. Jen někteří na to, jak si nemohli vykládat ve veřejnoprávních médiích a jiní nemohli chodit všude, kam by rádi chtěli. Třeba na oběd nebo do tělocvičny. Tomu pomohlo velmi dobré rozhodnutí nezveřejňovat statistická data. To by totiž mohlo způsobit zbytečné potíže, protože by se ukázalo, že segregace nemá žádný významný vliv na boj s pandemií. Cenzura u nás není, naštěstí to totiž máme vládní tým KRIT, který, cituji, anonymně monitoruje nálady ve státní a veřejné správě a včasně identifikuje osoby, které mohou šířit antisystémové nálady a zapojuje je do dialogu. Otázkou je, co budou odborníci z KRITu dělat, když bude mít úředník i po dialogu dál zatvrzelé antisystémové nálady. Včera jsme se zde na půdě jednoho výboru dozvěděli, že policie monitoruje názory lidí, kteří se zatím ničeho nedopustili, ale mohli by. A to je dobře, je totiž skvělé, že se naše policie inspirovala u Stevena Spielberga a založila jednotku Pre-Crime. To jeden sportovec s příznačným jménem Svoboda se dopustil názoru a protože u nás je svoboda, odměnou by byla jen ztráta místa, důtka a poučný výlet. V jehož rámci jistě byl zapojen i do konstruktivního dialogu, a jeho myšlení už bude probíhat pouze ve 100% shodě s vládou a nebude šířit antisystémové nálady. Otázkou je, jak to pomohlo v zabránění antisystémových nálad veřejnosti, protože podle průzkumu renomované agentury Ipsos sdílí s vládou názor, že jsme v informační válce pouze 37% lidí, což je od loňska výrazný pokles. Dá se to interpretovat dvěma způsoby. Buď dezinformace vítězí a lid skočil na špek podivným existencím v exekucích neschopným často vypodit souvislou větu dávající smysl, nebo vítězí znechucení voličů z honu na čarodějnice a hysterické dezinformánie, v jejímž jménu jsou jim omezovány svobody. Ale konec sarkazmu a jedovaté ironie. Nikdy by mě nenapadlo, že přijde doba, kdy budu v hledáčku Centra hybridních hrozeb a budu označován za agenta nepřátelských mocností. Společně s některými disidenty od jiných disidentů často, což je podle mě velmi neuvěřitelné. Z výše uvedeného je všeho patrné, že jisté náznaky toho, že naši vládnoucí představitelé se obávají nálad mezi občany a místo argumentace by raději nepohodlné, nepříjemné nebo nepřátelské názory umlčeli. Zatím se relativně daří tomu zabraňovat, ale už ten samotný fakt, že se to děje, by měl být alarmující. Obzvlášť ve společnosti, která má s totalitou, cenzurou a jedinou správnou pravdou bohaté a dlouholeté zkušenosti. A speciálně, když dnešní argumentace ve prospěch cenzury často až děsivě připomíná argumentaci tehdejší. Můj přítel Marek Vašuc s oblibou vypráví historku, která mu profesor marxismu-leninismu na vysoké škole řekl, že by byl moc rád, kdyby u nás mohl prodávat americký tisk, jenže to nejde, protože každý není tak inteligentní jako Marek a mohli by to pochopit špatně. Poněkud mě vyděsilo, když mi nedávno naprosto identickou myšlenku zcela vážně sdělil jeden nejmenovaný poradce premiéra v debatě o potřebě boje s dezinformacemi. Vy jste inteligentní dané a dovedete kriticky myslet, ale my musíme chránit ty, kteří nejsou. Naprostou podstatou naší demokratické společnosti je otevřená diskuze, volný přístup k informacím a pluralita názorů.
Jak můžu vědět, že mi vláda nelže, když mi ta vláda znemožní přístup ke všem informacím o tom, co prosazuje? Jak se můžou voliči svobodně rozhodnout, když jim a opozici vláda brání v přístupu k informacím, které ona sama má a může využívat? Na základě jakého práva si někdo uzurpuje pravomoc rozhodovat o tom, kdo je dostatečně způsobilý k tomu, aby měl svobodný přístup ke všem informacím? Kdo má od koho mandát, aby rozhodoval, co si kdo může myslet a sdělovat ostatním? To by přece znamenalo, že společnost je rozdělená na dvě skupiny se zcela jinými právy. Vládní představitelé a úředníci mají právo a přístup ke všem informacím a následně rozhodují, k čemu z toho bude mít přístup i zbytek občanů. Na základě čeho si to právo přivlastnili. Blízký spolupracovník Margaret Thatcherové, John O'Sullivan, kterého jsem měl nedávno tu čest poznat, mi řekl zajímavý postřeh. Dříve občané kontrolovali vládu, dnes vláda chce kontrolovat občany. Vláda má být ovšem zástupcem občanů, vykonávat jejich vůli, nikoli chovat se jako privilegovaná šlechta, která se snaží převychovávat nevzdělané poddané. V minulosti se často ukázalo, že kacíři měli pravdu. Proto dnes víme, že je potřeba chránit i kacířské a nepříjemné myšlenky. Ty příjemné, všeobecně akceptované, nikomu nevadí. To kacíři jsou ohrožený druh a protože je někdy velmi obtížné pravdu poznat, i když na první pohled všechno vypadá naprosto jasně. Je potřeba chránit svobodu všech. A já bych byl opravdu velmi rád, kdyby většina ctěných poslanců a senátorů parlamentu České republiky se raději snažila přesvědčit občany a svoje voliče trpělivou, pokornou a upřímnou diskuzí a argumentací jako sobě rovné, aby všichni nalezli odvahu respektovat i opačné názory, než sami zastávají, dokázali tolerovat i ty, které považují za nerozumné či špatné. Pokud totiž někoho umlčíte, jeho názor nezměníte a jen si vytvoříte zarytého nepřítele do budoucnosti. Děkuji vám. Já jenom jsem měl krátkou ještě poznámku k tomu DSA. Uvedl bych nádherný příklad toho, kam to může vést. Jelikož prostě zase stát, nebo zákon bude, nebo DSA bude delegovat to nějakou povinnost teda těch sociálních sítí si definovat nějaké podmínky, tak ale v zásadě říká, my si můžete dělat, co chcete. Oni si prostě definují jakékoliv podmínky a bude je potřeba dodržovat. A krásně by to šlo ilustrovat například i z minulosti, kdy do dneška u mnoha příspěvků na téma pandemie visí prostě cedulka, toto je o covidu, tady to je prostě pravděpodobně dezinformace, nevěřte tomu, případně jsou tyto příspěvky stále mazány. A v minulosti se to dělo naprosto masivním způsobem, nejenom, že byly mazány ty příspěvky, byly mazány celé účty a byly mazány rozhovory třeba s tak respektovanými jako vědci a imunology, jako je třeba Vojtěch Thon, s tím ten dal několik rozhovorů, ty rozhovory se zmizely z YouTube, přestože v nich neříkal naprosto nic nějak jako kontroverzního nebo z dezinformace, je to přední odborník na danou tematiku a přesto byl těmi korporáty mazán. A DSA vlastně pouze teďka řekne, vy mu musíte sdělit tomu člověku nebo té platformě, která tuhle informaci sdílí, že jste jim to smazali proto, že to odporuje vašim podmínkám o šíření, že nechcete na své síti prostě mít informace o zdraví třeba. Takže jako to nic neřeší, prostě na základě DSA se vlastně legalizuje to, co se teďka děje, to jsem jenom chtěl poznamenat. Já bych zareagoval na pana Habartu, to, o čem jste mluvil, samozřejmě je diskuze, kterou my vedeme několik let a je to naprosto standardní a první prakticky námitka, která k tomu, co my říkáme, se vždycky vyskytne. Jedna reakce zcela zásadní podle mě je to, že pokud má někdo dominantní postavení na trhu, to znamená, že ovládá prakticky 80% dospělé voličské populace, získává informace primárně skrze něj, což nám mimochodem vyšlo v tom průzkumu taktéž, tak, a je to i z jiných průzkumů teda potvrzené, tak má poměrně velkou zodpovědnost a má hlavně velikou moc. A to se ukázalo, já jsem tady na posledním slyšení uváděl příklad, v Americe sociální sítě jedna, která se teďka ukazuje, že byly pod značným vlivem státu a tajných služeb, zcela jako se to potvrdilo naprosto jako neprokazatelně, dostávali zadání, co by měli cenzurovat, co by neměli cenzurovat, kdo by neměl mít prostor, komu by měly být zrušeny účty. To je jedna věc. Druhá věc je, že toho bylo prakticky využíváno v politickém boji, to znamená třeba
poměrně respektovaný deník New York Post zveřejnil těsně před volbami informace o skandálu v rodině jednoho z prezidentských kandidátů. Ty informace byly na deníku New York Post byl okamžitě zrušený účet, zablokovány účty na sociálních sítích. Všechny média o tom referovali, jakože je to jasná dezinformace a vlastně na sociálních sítích byly blokovány příspěvky, které tenhle ten článek toho New York Postu sdíleli. Načež se po volbách ukázalo, že je to pravda. A následně renomovaný průzkum, já teďka se nespomínám jméno té agentury, opravdu to nebyla žádná dezolátská firma, ukázal, že to ovlivnilo výsledek voleb tak, že by pravděpodobně Joe Biden nezvítězil. Že i voliči demokratické strany by asi 16% z nich tuším, nebo 16% voličů, asi přesně nepamatuji to číslo, ale bylo to dostatečně vysoké číslo a na to, aby to změnilo výsledek voleb. Takže to je poměrně zásadní moc, kterou ty sociální sítě mají. A podle mě to je vlastně jako, by to mělo být děsivé pro každého, protože víš ten COVID, jo? Prostě Vojtěch Thon je respektovaný jako imunolog a v případě, že on zveřejní video na YouTube, což je hlavní platforma, kde se kdokoliv kouká na jako videoobsah, tak sice může dále šířit svoje názory a varovat třeba před nějakým závažným rizikem nějakého zdravotního problému, v tomto případě třeba pandemie, vakcinace nebo čeho, a může mít pravdu, ale jeho platforma názorová se změní z 90% na 10%. Takže v tu chvíli, když ho někdo scenzuruje, tak prostě dokáže prosadit špatnou věc a umlčet ho. A můžeme si prostě říct, že vlastně je to všechno zcela v pořádku, protože to je právo té dané platformy dělat si, co chce. A jako ano, je to z hlediska určitého, je to její právo, já to nepopírám a já jsem v celku pro volný trh, ale v tomhle případě tady dochází k poměrně značnému jako a složitému jako situaci, která by mohla vést k poměrně nehezkým koncům, si myslím. Já děkuji moc. Jenom ještě bych dodal jenom takovou a takhle. Často nám ještě pak říká, no pořiďte si vlastní sociální síť a tam si dělejte, co chcete vy. Což se stalo teda. Elon Musk si koupil Twitter a okamžitě, když tak učinil, tak byl napadán, že jako teda tam nesmí to říkat, co chce a vlastně mu teda to asi za mě dodá. Takže všechno, děkuji.